Já vás moc zdravím a přeju vám krásný den u dnešního vysílání, který nese název Extrémní nástroj, jak si vytvářet život vašich snů. Já počkám, až se všichni připojíte, až mi dáte zpětnou vazbu, že naše spojení funguje a hned poté bychom se dali do tohoto tématu. Teď pro začátek bych vám chtěla říct ještě takové tři informace, které považuji za důležité. Takže pro ty z vás, kteří máte objednanou moji knížku zdarma, pouze za poštovní, bych chtěla říct, že všechny knížky jsou odeslány. To znamená, pokud vaši knížku nedostanete do středy příštího týdne, protože v úterý je státní svátek a pošta tedy nebude fungovat, tak mi prosím vás potom napište teprve na e-mail, že knížku nemáte nebo že ji postrádáte. Do středy příštího týdne byste ji měli mít všichni, měli byste ji najít ve schránce, včetně mého privátního dopisu. Potom se ještě ptáte, co druhá knížka, která byla avizovaná, si značka, takže ta jde po vlastní ose, to znamená, ta vám přijde zvlášť, takže dostanete dvě zásilky, v jedné bude moje knížka Detoxikuj život a v té druhé bude knížka si značka. Takže to jsem vám chtěla říct jako první informaci. Druhá informace, o které bych se dneska chtěla zmínit, je online summit, o kterém jsem včera tady na stránce psala a dávala jsem vám tam link, kde se můžete registrovat zcela zdarma. Ještě jednou bych vám chtěla říct, chtěla bych vás tam osobně pozvat, budu tam přednášet i já, ale mimo mě tam budou opravdu řečníci světových jmen. Bude tam přednášet Louise Hay, bude tam Dalai Lama, budou tam různí ostatní lidé jako Braden a tak dále, takže si myslím, že opravdu tento online summit má určitou úroveň, co se týče toho obsahu a co se týče těch lidí, kteří na něm budou. Takže pokud máte rádi osobní rozvoj, neváhejte se registrovat. Link najdete po ukončení vysílání i tady u tohoto záznamu. A jinak samozřejmě už ho máte tady na stránce Detoxikuj život ve včerejším textovém příspěvku. Takže to je druhá věc, opravdu vás tam srdečně zvu a pevně věřím, že si to užijete. Začíná to 6. října, každý den budou zveřejněny nějaké přednášky a vy budete moct vždycky ten daný den si je prostě vyposlechnout opravdu zdarma. Takže jděte do toho a nezapomeňte se registrovat. Třetí věc, o které bych chtěla mluvit, ještě než začnu s dnešním tématem, je webinář, který pro vás chystám. Nebudu vám ještě říkat to téma, protože já jsem vás nedávno vyzvala, jak ve skupině Detoxikuj život, tak i tady na stránce Detoxikuj život, abyste mi psali témata, která vás zajímají. A upřímně jsem velmi, velmi překvapená tím, kolik se těch témat sešlo. Mám jich asi 100, tak nějak pokupě. A připravila jsem pro vás takový komplexní vysílací plán, který budu rozesílat mailem. Pokud nejste v mé mailové databázi a chcete tam být, tak jděte na web barboraenglišová.cz a stáhněte si třeba metodu Žlutý slon ve složce zdarma, abyste se dostali do mojí databáze a chodili vám pravidelně moje maily. Pokud o maily nestojíte, tak vám chci jenom říct, nebo spíš vás ujistit, že i tady na stránce Detoxikuj život najdete vždycky vysílací schéma pro moje živá vysílání, které bude vždycky na ten příští měsíc. Takže to jsou tři věci. Ještě jednou ve zkratce pro nově příchozí, protože vidím, že se připojujete, takže zdravím Kamilu, zdravím Janu, zdravím Eriku, zdravím Honzu, zdravím Karla a tak dále a tak dále. Takže ještě jednou, v krátkosti první informace byla, že knížky, které jste si objednávali za poštovné, byly všechny odeslány. Pokud moji knížku ještě nemáte a nedostanete ji do středy příštího týdne, prosím, napište mi. Druhá věc, o které jsem se tu zmiňovala, je vaše přihlášení na online summit, který se koná od 6. října. Přihlášení je zdarma a můžete si vyposlechnout řečníky světových jmen. A třetí informace byla o tom, že pro vás chystám zajímavý webinář a že se už brzy dozvíte ve vysílacím schématu, které
zveřejním tady na stránce Detoxikuj život i ho odesílám mailem, o čem to bude. Já vás ještě jednou srdečně vítám tady na tomto živém vysílání a toto vysílání je na téma extrémní nástroj, vlastně proto, abyste nějakým způsobem vědomě vytvářeli život vašich snů. Víte, o zákonu přitažlivosti už jsem publikovala hodně podrobně, se chystám o tomto promluvit, o tomto tématu u Járy Duška v divadle Kampa, kam mě pozval do pořadu Dušeka už 8. října v pátek. To znamená, pokud chcete sledovat z pohodlí domova, tak ještě vám sem dám jednou ten link na ten přímý přenos z divadla a můžete si to vyposlechnout. V tomto dnešním vysílání mi jde jenom o to, abychom dokázali vědomně přijmout, že někdy verbálně velmi jednoduše řešená maličkost může změnit opravdu váš prostor, váš životní prostor ve smyslu toho, že to změní vaši realitu. A co mám teďko na mysli? Mám na mysli to, že spousta z vás, když začínáte vědomě tvořit život a začínáte pracovat se zákonem přitažlivosti, tak mi píšete, že ty okolnosti, ty vnější okolnosti, které jsou kolem vás, jsou někdy natolik závažné a natolik drtící, že vy nejste schopni se od nich odpoutat. Že vlastně se děje to, že pokud například jste ve styku s partnerem nebo s kolegyní v práci nebo s rodičem, který je negativně naladěný a který neustále vám ten život v uvozovkách strpčuje, tak pro vás je velmi těžký jakoby to ukočírovat, jakoby v takové situaci se udržet v tom prospěšném smýšlení. A hodně mi píšete a ptáte se, co s tím, co zkrátka udělat, abyste s tím dokázali pohnout a abyste dokázali tu vědomou tvorbu té vaší osobní reality posunout někam dál. A já mám na to takovou odpověď, která, když to řeknu jedním slovem, se bude zdát velmi jednoduchá, ale já vám to hned potom vysvětlím. A ta odpověď zní oceňování. Víte, mně se v životě stalo spoustu z mého pohledu nepříjemných věcí. To znamená, že jsem prožívala věci, které mě opravdu drtily a které mě nutily si sáhnout prostě někam na dno. A já jsem pořád měla v sobě před lety takové tendence dávat to za vinu těm lidem, kteří to způsobovali v mých očích. A oni to možná způsobovali objektivně, ale víte co? Pokud chcete něco tvořit na energetické bázi, tak nemůžete s touto skutečností vůbec kooperovat. Ta není vůbec relevantní. Pokud opravdu chcete váš život změnit, tak si budete muset připustit, že tu zodpovědnost za to, co žijete, ve všech aspektech, které se dějí a které určitě jste ve svém životě mít nechtěli, máte vy. A pokud se vám to povede, toto první pohoří zdolat, tak nastane právě ta druhá část, o které jsem mluvila před chvílí, kdy se vám bude dít, že ve vašem životě, ze začátku teda určitě, protože tam funguje jakýsi energetický dojezd, budou lidi, kteří jakoby z vašeho pohledu vám budou škodit, nebo budou říkat něco, co se vám nelíbí, nebo budou dělat něco, co se vám nelíbí. Zkrátka budete mít pocit, že opravdu vám škodí, opravdu vás trápí, opravdu ve vás vyvolávají špatné emoce a zároveň opravdu, že ze svého života minimálně zatím nemůžete vypustit. A co s tím? A tady právě nastupuje nástroj oceňování. Pokud máte kolem sebe lidi, kteří toto dělají, kteří vám takhle neustále podrážejí nohy, kteří na vás vidí jenom to špatné, kteří na vás hledají chyby, kteří vás vlastně pořád někam postrkují, kteří vás pořád pomlouvají a tak dále a tak dále, a vy se na to soustředíte a nemůžete od toho odklonit pozornost, protože vás to trápí. Prosím vás, vyzkoušejte nástroj oceňování. Vyzkoušejte ho. To znamená, jak na to v praxi. Pokud máte kolem sebe člověka, který vám dělá něco nepříjemného
a můžou to být opravdu kruté věci. Nemluvím teď jenom o tom, že vás někdo pomluvil, že vás někdo jednou podrazil, že vám někdo jednou řekl něco, co se vám nelíbilo a tak dále. Mluvím opravdu o tom, že ten člověk může setrvale do vašeho života zasahovat a dělat věci, které vás prostě tíží a trápí a vy zkrátka ještě nejste ve fázi, aby ten člověk z vašeho života odešel. Zaměřte se u něj na to, za co ho můžete ocenit. A pokud teď jako první říkáte, Báro, já ho nemůžu ocenit za nic, tak mi věřte, že jste právě v tom hluchém nebo mrtvém bodě proto, protože tohle říkáte. Na každém člověku lze něco ocenit. Představme si někoho, aby ten případ byl, nebo příklad byl opravdu markantní. Představme si někoho, kdo opravdu někomu hodně škodí. Třeba člověka, který týrá ženu, který bije, občas bije děti, řve na ní, ponižuje jí. A představte si, že i v této situaci někdo začne sám na sobě pracovat. A nedokáže třeba hned tady z toho odejít, protože ono odejít ze vztahu, kde se tyhle věci dějí, opravdu složité je po mnoha a mnoha aspektech. Ale prostě ten člověk se snaží a začíná pozitivně myslet a čte knížky, které mu k tomu napomáhají a snaží se v dětech vzbuzovat sebevědomí. A pak se prostě stane to, že ten člověk znova na něj nastoupí. Protože tito lidé to většinou nedělají pořád, že jo, dělají to v nějakých cyklech. Jasně, tam, kde už je to vyostřený, tam se to děje i denně, ale v mnoha a v mnoha vztazích se to děje třeba jednou za 14 dní a potom těch 14 dní se ta oběť jakoby chlácholí v tom, že to bude dobrý. A vy, pokud nedokážete, omlouvám se, že dávám zrovna jako horší příklad, ale chci, aby to bylo jasně vidět, že to jde opravdu vždycky. Vy pokud nedokážete v této fázi na tom člověku najít něco, co je hodno ocenění, něco, co je na tom fajn a na to se soustředit, tak máte problém. Protože pokud ten člověk vám jakkoliv ubližuje, tak se na to soustředíte. A málo kdo, opravdu málo kdo, říkám, jak to je, dovede tu pozornost koncentrovat na něco hezkého. Ale když už ji nemůžete odepnout od toho člověka, od toho původce v uvozovkách toho vašeho trápení, prosím vás, zkuste to oceňování a najděte na tom člověku něco dobrého. Je jedno co, třeba, že se chová dobře k matce, nebo že podržel sousedce dveře, nebo že v práci je šikovnej, že něco umí rukama, nebo že vám dobře umyl auto, nebo že se k vám občas chová hezky. Zkrátka, prosím vás, najděte na něm cokoliv, i kdyby to bylo z vašeho pohledu skoro nemožný a bylo to třeba jenom jedna malinká část jeho osobnosti. Najděte na něm něco hezkého. Dělejte to tak. Najděte to i u kolegyně, třeba, že dobře peče, dobře vaří, občas přinese bábovku. I kdyby vás tyranizovala v kanceláři, prosím vás, najděte si jednu jedinou dobrou věc, kterou můžete na tom člověku ocenit a vyzkoušejte v souvislosti s tímto člověkem 7 dní, prosím vás, 1 týden, myslet jenom na tuto věc. To znamená, kdykoliv ten člověk začne, kdykoliv začne na vás nasazovat, kdykoliv prostě budete v jeho přítomnosti a víte, že se necítíte dobře, připněte tu vaši pozornost na tuto věc a říkejte si v duchu, oceňuji na tobě XY. A vydržte to. Vydržte to a energeticky se nalaďte na to, že ho oceňujete. I kdyby to bylo za to, že si umí uvázat kaničky na botách. To je jedno. Najděte si jednu věc, soustřeďte se na ní, musíte vědět, že to je pravda, že za tuto maličkost opravdu ten člověk ocenit lze a koncentrujte se prostě na to, dávejte tomu pozornost, myslete na to, kdykoliv budete v jeho přítomnosti. A postupně v průběhu 2, 3, 4 dní ucítíte, pokud to budete dělat, že ten odpor, ten tlak, který máte k této bytosti, se jakoby ve vás snižuje, že už nemá takovou sílu.
A pokud to vydržíte alespoň ten týden, tak se vám opravdu energeticky uleví. A ve chvíli, kdy nebudete mít, když se na toho člověka podíváte jako první emoci, něco neprospěšného, to znamená vztek, strach, stres, úzkost, lítost, sebelítost, ale naopak, budete tam mít takovej ten jemný úsměv a třeba si řeknete, jo, skvěle umí skvěle sekat zahradu a udržuje zahradu v pořádku, za toho oceňuju a budete to tam opravdu mít, tak uvidíte, když tu vibraci si zvýšíte a energeticky se do toho opravdu položíte a nebudete to říkat jenom jako, co se začne za týden dít. Vy máte obrovskou moc to energetické pole dostat do vyššího levelu a ve chvíli, kdy ho tam dostanete, tak se ten člověk, alespoň v drobných nuancích, začne k vám chovat jinak. Začne se k vám chovat lépe, pokud tomu dáte šanci. A veskrze pak to bude pokračovat tak, že buď vy udržíte tuto vibraci a ten člověk opravdu na ní začne reagovat, nemusí to být hned, může to trvat u něj, ta zpětná reakce, třeba 2-3 týdny. Ale buď vám na to začne reagovat a jakoby, jak já říkám lidově, naskočí na tu vaší vlnu, a nebo ne, ale vy budete už ve stabilním stavu, kdy vás vlastně ten člověk nebude tolik iritovat, to znamená, vaše vibrace bude výš a vaše intuice vám bude předkládat nové možnosti, nápady nebo inspiraci, jak to udělat, aby teda v tom vašem okolí se objevili lidi podobně smýšlející. A já bych byla moc ráda, kdybyste mi napsali do komentářů pod záznam tohoto videa, jak vám to funguje a jestli jste to vyzkoušeli, protože já jsem to zkoušela ve svém životě mnohokrát, vždycky u lidí, kteří se zdáli jako nenapravitelní, i když to samý může někdo říct o vás, protože nikdy se nebudeme líbit všem, ale byli to lidé, který jsem prostě ve svém životě měla, který pro tu danou chvíli nemohli zmizet a já jsem přesto chtěla nějak ty vztahy narovnat nebo zlepšit a musím říct, že to fungovalo vždycky na 100%. Buď ten člověk z okruhu mých nejbližších zkrátka zmizel, dokonce jeden člověk se náhle odstěhoval, jeden si našel přítelkyni na druhé straně republiky a taky se odstěhoval potom časem. A nebo se ten člověk k vám začne chovat lépe. I to jsem zažila dvakrát. Takže je možný, že pokud vy tomu dáte šanci a dáte tomu ten nadhled a pochopíte, že nechodíme v botách toho jedince, který nám strpčuje život a nevíme, zkrátka nevíme, co on niterně prožívá, maximálně si můžeme zvědomit, že opravdu to nezvládá nebo si s tím neví rady, tak vy mu tím, že zvednete svou, pozor, svou, ne jeho, energetickou vibraci, nabídnete pomoc. Buď ji přijme a bude chtít, aby se mu také cítilo, aby mu také bylo lépe, anebo ji nepřijme a potom z vašeho okruhu lidí zmizí. Takže ještě jednou, prosím vás, oceňte cokoliv, najděte si cokoliv, pokud se vám ten úkol zdá těžký, tak začněte u nějaké drobnosti, to znamená u někoho, na kom vás třeba něco irituje jenom občas, a začněte, kdykoliv máte potřebu, o tom neprospěšně uvažovat, myslet na to, co na tom člověku můžete ocenit. Napište mi, prosím vás, jestli jste mě pochopili, jestli jsem to řekla srozumitelně, do komentářů k tomuto videu, budu vám velmi vděčná. Budu ráda, i když toto video nazdílíte s lidmi, u kterých máte pocit, že by jim mohlo pomoct. A taky budu ráda, když mi pak dáte zpětnou vazbu k tomuto videu, klidně za pár dní nebo za pár týdnů, jak vám to ve vašem životě funguje. Moc vám držím palce a přeju vám krásný víkend a ozvu se vám u velmi důležitého živého vysílání v pondělí. Mějte se krásně.